zpět u druhého dílu skládání Mazdy po kameni v podběhu. Takže my jsme nakoupili nějaký potřebný díly, šrouby, excentry a tak, co byly potřeba. Majitel tady dneska není, takže je víc než jistý, že vymyslíme nějaký prank. A ne, já ho nemůžu zase moc jako to, jo, protože on teďka dotáčí pár záběrů na naší recenzi STIčka, takže to samozřejmě šlechtí. A ještě vy jste ještě neviděli, v tuhle chvíli jste ještě neviděli první díl od tohohle, ale je mi jasný, že se tam možná budete trošičku posmívat, tak jsem chtěl jenom, abych nebyl úplně zlej člověk, říct, že ten kluk je vysokoškolák přes počítače a přes techniku a takhle se tady snaží a docela mu to jde, takže on je docela šikovný, jo, jako. Jenom těch keců kolem vždycky, no. Ne, takže my se do toho pustíme dneska se sousedem, ať už to tady odsaď vypadne, protože už tady to překáží to auto, takže snad už to klapne konečně a nebude nic chybět. Nech mě to položit, já si nemám na co sednout. Nech to. Jo, ty vole, on se sek boha. Jo, tak já ho odem. Počkej, nech to tady. Došeším. Místo. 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 Ne, sedni. Místo jsem řekl. Je poslední. To je pro mě. Pro mě. Ty můžeš sedět tady. Já budu sedět tady. Ano. Ano. Tak, Peťa mě poprosil, abych mu ty ramena něčím stříkl, protože si sehnal bazarový. Sedni. Přeci sehnal bazarový, že už se to blbě schání. No, ale jelikož ty ramena prostě nebudou opískovaný, tak to vůbec nemá význam něčím stříkat, protože to z toho stejně opadá. Takže by to bylo prostě jako nošení dříví do lesa. Takže ať se mě nezlobí, dám mu to tam tak, jak to je, protože prostě jako brát to dráťákem a stříkat na to nějakou ochranu absolutně bezvýznamný. To se myslím shodneme úplně všichni. A ty mě tady dlouho neser nebo půjdeš do boudy. Jo. Takže rameno sice bazarový, nicméně všechny věci okolo, včetně tlumiče a stabilizační tyčky, máme nový. Bolelo to aspoň. Takže pořádně namažeme, takže základní jako věc, měděná pasta. Myslím si, že se to hrozně málo používá, přitom to je takový malej zázrak měděnka. Prostě mám takovou zkušenost, že kam jí dám, tak mi přijede zpátky a tak to pěkně povolím. Samozřejmě, že když se jezdí na servis po nějakým roku, že jo, nebudu brát takový ty lidi, kterým něco vyměním a pak je 10 let nevidím. Třeba volej. Skutí do toho. To narážíš na koho, volejem? O, spoustu.
Dali obídek, ale Mazdu už máme prakticky hotovou. Samozřejmě, že to musí ještě na geometrii. Peťu jsem ještě vystrašil s tím, že se nám to dneska nepovede. Až mi bude volat, tak mu řeknu, že se mu zvohla ještě těhlice, aby měl nějaký zrušu z toho dne. Připravili jsme mu tady nějaký dárečky. A co jsem chtěl říct? Asi nic. Chce tam vracet ještě to lízátko, nicméně to jsme si nechali vyndaný. Buď ho nějak zbastlíme zpátky do původního tvaru a pak se tam přišroubuje, nebo mu to rozmluvím a seženeme jiný. Nicméně Peťa může veselé řádit, blíží se mu zima, mokrý cesty, takže já bych to ještě vůbec nelakoval a neřešil kosmetiku, protože si myslím, že velkých kamenů potká ještě dost. Takže já jsem splnil to, co Peťa chtěl, soused mi samozřejmě pomáhal, ten udělal jednu stranu. A my to teďka hodíme akorát na kolo, sundáme to a projedeme, jestli je to všechno v pořádku. Já bych řekl, že po zimě moc dojezdit nebude. Peťa je řidič. Jinak já mu s tím nechci dělat žádný kraviny, já to chci jenom čistě projet, jak na tomto auto po tom velkým kamenu je. Jestli je ta geometrie hodně špatná, nebo jestli s tím může přejet někam. A jak se to celý chová, jestli to nechce jít nějak do smyku, nebo někde něco neklepe, nebo se to nehádá. A zatím to vypadá, že docela dobrý. Odklony jsem vůbec nenastavoval, protože vůbec nevím, jak to bude chtít, já bych mu je dal trošičku do Ačka. A jinak auto jede i docela rovně, což samozřejmě neznamená, že geometrie je správná, jo? Tak jo, my se vozvem na chvilku. Tím fakt nechci dělat kraviny, jo? Ani tady není takový prostor, kde bych si to s tímhle autem dovolil, ale chci vám ukázat názornou ukázku, jak můžete mít extrémně líný auto a zároveň se stane legendou a je s tím taková prdel. Takže poslouchejte, když tak to můžeš teda natočit na přístrojovku, jak dlouho to táhne dvojku a trojku a to jedeme teďka z kopce, jo? Máme dvojku 3000. Až teď jsem vytočil trojku. A to bylo fakt z velkýho kopce, jo? Do kopce to je tak o polovinu delší, jako. Nic, já vám moc děkuju, auto vypadá v pořádku, seřídíme geometrii. Nezapomeňte se podívat na merch, na Patreon a samozřejmě sponzorem pořadu je Tsu Racing a Mro Auto a my už se chceme z tohohle auta dostat ven, protože to je tak extrémně nepohodlný a že to hrozný. Čus!